8. října 2018 jsme se svými spolužáky základní školy Úpice Lány vydali do místního Beránku. Přišli jsme potěšit místní babičky a dědečky. Tak pojď, Verčo, ať na nás nečekají. U příležitosti Dne zdraví na základní škole Úpice Lány se již několik let snažíme věnovat charitě a dělat dobré skutky. Letos přišly paní učitelky Švehlová a Roudná na nápad zhotovit malé andílky s karabinkou pro naše nejstarší spoluobčany ze senior domu Beránek. V rámci Dne zdraví děti ze všech tří druhého stupně se postupně vystřídali na stanovišti u paní učitelky Švehlové a andílky vyrobili. Tomu vyrobili přáníčka, která jistě místním seniorům udělala radost. Andílky z přáníčky předali děti osobně všem obyvatelům Beránku. Babičky a dědečky jsme chtěli potěšit i my z prvního stupně. Proto si pro ně připravili malé představení i kroužek paní učitelky dětkové. Předvedli jsme několik tanečků a za doprovodu kytary paní Šatkové zaspívali lidové písničky, které určitě všichni znali. Myslíte si, že návštěva vaše klienty potěšila? Tak určitě ano. Jsme strašně moc rádi, že jste za náma přišli. Babičky i dědečkové se strašně moc těšili a určitě se těšíme na další přislíbený návštěvy, který přinesou mnoho radosti. Děkujeme moc. Líbí se vám andílek a vystoupení našich dětí? Toto bylo velmi moc krásný. To by se mě líbilo, mě by se to líbilo, že bych si ještě s ním ráda zatancovala. No líbí. Jste se úplně strefili. Já je sbírám, to těžší anděl. A vystoupení bylo moc hezky. Moc hezky, vůbec tenhle poslední den. A některé děti opravdu to procítují, jak tancují. To já jsem si tam hned otypla. Hezky to bylo. Velice se mi líbilo. Jsou to žabky, pěkný. Naším cílem bylo potěšit starší generaci lidí a naučit se, že dělat radost ostatním je velice hezký skutek. A to se nám snad povedlo. Pro televizi ES Veronika Neureitrová a Natálie Bidlová.